Tam. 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 Druhá. Oh, jsme jí dopředu. Rozem. Tam. Dobře, čelo. Jste v prdeli. Na popu. Ne, dobře, čelo! Kurva. Dozadu! Honí.
Co jezdíš? Jezdíš tady, já si nadáváš, vole! Má gore! Ten zrovna, co mluví, co hraje, jak idiot. Kdo by tech, pičo, ten se odbavoval. Ukaž na prase, ono se odbavoval. Kudá, ty se bojíš už, ty vole. Jdu furt na něho tam, tam bavu. Zaj kež, ne ty vole. Ani to čerte! Musím tam prava, jo? Vyskoušen. Set! Dobrá. Ježišu! Neco? Neco? Neco?
Leva, leva! Thank you.